Co všechno v dnešním díle uvidíte? Je tady to Schneider, tak to se mi líbí. Jo, já to přeskočil. Aspoň otestujeme, jestli spam point funguje. Jo, funguje. Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítám vás u další parkour mapy, tahle mapa se jmenuje Nethermap, je to zase od Lucky a jak vidíte, tak je to mapa zase z února. Tak jo, no, další mapa, takže taky jdu připravený na další parkour. No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 24. ledna, 3 hodiny odpoledne, pokud se nic pokazí, máte v rohu videa zase taky jdu v pohled, takže tady vidíte, že mapa je z 13. února, 11.20 byl tady ten svět založen, co tu máme. Mapa, o mapě, spawn, pravidla, se kterým zase číst. Tak můžeme pravidla. OK. Tak čti. Tak, mať game o jedna, ničiť mapu, ničiť žiadne boky, nepokladať žiadne boky, užívať sa vanerly, a ja nevidím. Hrať na písvu, dokončiť mapu. Tak, čo ja ručí som mapie? To som kraty za bolesky, som tam nič nevidel. Mapa opět výhradně pro Kora a Megazekira, mapa je pro dva hráče. Ahoj, to jsem zase já, Lucka, alias Lucy 17 a vítám vás u mé již 7. mapy, tyjo. Její název je Nethermap. Není vůbec těžká, ne, i do hrání bude to potřeba něco kolem 30 až 40 minut. To bylo i minulé, měli jsme to za 20, co, Zekir? No. Tak jsem zvědavý schválně dnešek. Já tu mapu stavila přes 2,5 hodiny. Snad se vám bude líbit. Mapa se skládá pouze z jedné místnosti, do které brzo vstoupíte. Ale budete muset projít portálem a poté už nevídete. Proto ten název Nethermap. Hodně štěstí. Datum započatí stavby 13. února 2016, 11.21 datum dokončení 18. února 2016, 20.02. Co je tady? Zekir nemusí natáčet, po celou dobu zůstanete spolu, ale on stejně natáčí, aspoň má nějaký videa na svůj kanál, co? No. Tak se pak jetáme. Checkpoint, Zekir nevyspíme se? Pokud chcete, můžete se vyspat. A ono to bude ještě dlouho trvat. První místnost, tak jdeme. Tak co? Jo, on tady bude jako minule. Já se budeš nadávat na 4 bloky. Oh. Dostaňte se po netherbrickách až na konec. Oh, Zekir, už to vidím. Hej, kdo to smuje? Co? Kdo to spamuje, chod se pozřít na tým Co kdo spamuje? Pozdě... Tým spíku někdo spamuje. Hej, ale jako... A kdo spamuje? Já to nevím, chod se pozřít. Já to vidím, tak jo. Ale... Taky si mohu říct, že to je hnedka v té první rumce, ty smajlíky. Tak to, to píše. Já se oprozřím. Možná ty vámi píšu. A mě to tady nepískalo, že já jsem o tom vůbec, já bych o tom vůbec nevěděl, kdybys to neřekl. Tak možná to vzpomínu těž. Hele, Zekir. Ne, to není dny, kdyby prostě to tak vypadalo, jsem myslel, že to tam není. What? Jak zaučadu. No já to nemám spawn point. A já taky ne. Tady jsem na spawnu. Taky jsem na spawnu. No. Jo. Já jsem skočil, já jsem tady někdo skočil do bloky. No. Já jsem si zase zapomněl rozeběhnout, oni to byly 2 bloky a já jsem se nedal zběh. Já jsem shader musel vypnout, aby jsem nic neviděl. Se vypni. Musel kdo jsem ji vypnul. Máš texture pack, jaký máš texture pack? Ukážeš tak do videa? Tak ty hrozně mám. Ne? Já myslím, že máš ten BD craft nebo jak se jmenuje. Tak ale to nebylo pěkné. Čiže z rubriky. Či nedrek. Hej, já už jsem byl tam, jak seš teďka ty, ty vodě, by se nespat. Hej, tady to šlo najde za, tak to se mi líbí. Jo, já to přeskočil. Aspoň otestujeme, jestli spam point funguje. Jo, funguje. No. Ty vidíš nakonec? Fuck, já jsem se asi nerozběh. Sekir. No. Vidíš na konec? No, viděl jsem skoro na konci. Tak tam na mě čekej. Ok. Když jsem na to fakt bačí, to je 40 minut.
Tak, tady si dáme spawn point. Bum. Proč jsi zabil? Já jsem dal kill. Proč? To bylo, jsem byl na konci, víš. A jsem zaskočil, jsem jednou tam spawn point, jsem dal kill. Proč vlastně máš kill, když seš, když je tady láva? Nevím, je to rychlejší. Já jsem na to hlavu nespadl, jsem se zabil prostě. Fuck, ještě jsem si dal ten spawn point. Jo, tudy. A ty seš kde, tyjo? Aha, tam na konci. Něco vidím. Tam něco vidím. Je tam netherbrickový zdi, ne? Po stranách. No. Tak tam na mě čekej. Tak tady si dáme další spawn point. Tak kolik už je to zapnuté, ten záznam? 5 minut? Aha, dobré. Proč? Dochází místo? Ježišmarja, já jsem místo Cčka dal Ačko, ty vole. Tak těch 750 giga asi on tak nedojde, no. Tak. Tyhle, tady to je jeden blok, tyhle, mám to z těho skočit na jeden zátoh. To mě nevyšlo. To bylo nepříjemné, když bys tam spadl. Aha, už to vidím. Už vidím. A jsou tam nějaký ceruky, díval jsem na ty ceruky. No. Co tam je? Uvidíš. Ach já. Ty už jsi jak Lenny, ty jo, taky všechno zatvrdíš. Fuck. A co bys se hodně zlepil, kdybys to oběhl, co? Nesměš. No tak, použijeme přírodní cestu. Tak jak jinak? Kde jsem? Aha, tady jsem. Nestřílej. Stejně vypnutý PvPčko, že ti to je na dvě věci. Teraz tam skočíš, tu. Nepovídej. Potom tu, potom tu, potom tu. Já jsem nezmáčkal shift. Potom tu. Já jsou ty šípy na tom, to je vtipný tady odsad. Nějak svítěj, za kýry, zase ti ty šípy nějak svítěj. No. A kde to jsem? Já tady jsem. To má spectral arrow. To je ještě na devítko. To máš lag arrow, nech máš šťastě. Odrazil se. Já bych tě máš šípy. To šťast. No a tebe to šťastně funguje, tebe nič nepomôže. Taky si myslím. Hej. Jump. Hele, ty dva bloky už jsou jedno. Tak co tu je? Gratuluji, dohráli jste moji mapu. Název mapy je Nether Map, za co vám líbila. Celkem jsem tu položila 1103 netherbricku a 603 netherbricku. Není tam moc oproti jiný mapám, ale stejně, zase někdy u mé další mapy. Ahoj. Taky, kolik tam byl čas? 5 minut. Co? Já. O 5 minut já. A ty asi tak 7. Ty vole, víš, že se strefil? Pak 7,5 mám na stopkách. A ne, myslím na zrcátku na těch cedulkách, kolik tam bylo? 30-40. Ty jo, ta tam hodně nevěří, co? No. Ty krása. Hlavně těbe asi. Ne? Nebylo tam, že Zeky to bude mít za 10. Bylo tam, že budeme potřebovat 30 až 40 minut na dohrání. Nebylo kdo? Jo, to bylo jasné, že já budem první. Hele. Mám ti připomenout tu minulou mapu, ty 4 bloky? No tak ale 4 bloky. No a co? Nebyli tady náhodou taky? Ne. No, pojď si počkej, tak prolítneme si to, pojď sem na ten konec. A prolítneme si to ještě jednou, tu mapu. Ať to video počkej. Má aspoň něco. Já zapněm shadery. Nějaké. Uvidíš něco? Ty je to. Tak pojď sem až za to, Zekir. Ty vole, tak to uvidím úplně, že... Hodně nebo málo? No, také velké. Začo. Ty vole. Jaké shadery normálné. Tak si jenom tak šturpek, ne? No, ne, tak šturpek, tě nás tam shadery. Ničem nevidím nič. Ty vole, tak on se šedrý, ale jste, že jsi nic nevidí. Já už myslel, že na tu dobu máš nějakou zkušenost s tím, co vidíš, co nevidíš. Aha, láva. To je takový prout jen, to je vtipný. Tyvole. Co je tady nahoře? Aha, tu taky něco je. Ty krásu, tady toho je. Taky
Tady to je hodně. Mm-hmm. Ještě, jak jsem znamená nějakého akvazy baru, co jsou pre OPC, tak a v těch to celkom vidím. A jo, tak pojď sem, za tebou sem. Zase nejsou nějaké pěkné, ale... Ty vole, ty, ovo, ty máš dobrý skin? Jo. A já, pozorom, ty máš černé, to uvidíš. Tak oh. Pojď. No, těch to aspoň nejde to vypěšet, ty hrozné, no. Nedry, shadry, nějaké. Ne. Takže říká, že v nedru shadry nebudou. Z těch to, čo mám, když to mám kolko, asi 15, tak ne. Ty vole, 15? No, možná i viac, lebo niektoré tam mám aj viackrát. Mám tam Ultra High, Extreme a také. Teda tak ale jako to se, tady to fakt nám nemohlo, ale trvalo 30-40 minut. Prší. Tak to vypnu, počkej, já to vypnu. Aj, dokonce aj bouška. Ne, daj iba deň, daj iba deň. OK. Už nemusíš. O, tak s týmito šedrami to je zrovna dosť dobré. Jo. Tak a tu můžete vidět krásné mohavky, které tu jsou. Tak pojď, když dokončíme to. Počkej, ještě jedno ukážu. Tak já však zpátky je... do toho nedru, jo. Lalalalalal. To je zrahusta zase. Hmm. Ještě tak... i v těchto by to mohlo být, ještě v jedné, ještě. Možná v těchto, ne. Taky jdeš? Já jsem v nedru, chci tady dát screen, ať mám zase jako náhleďák tyhle ty mapy. Jsem tady kousek z portálu, no. Co vedle mě a dáme screen. Ty počkej, abych měl shadery, nebo vidím černé pastavičky. Tak. Můžem? No. Tak 3, 2, 1, řekni sír. Ne. Tak já mám screen. A já mám to asi jako náhleďák. Taky lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za skvělnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapadete ho hodnotit, mapu jsme stihli za čtvrtím času, než nám bylo napsáno, teďka mám aktuálně na stopkách 11 minut 30 vteřin, právě přecvaklo, tak jo. A my vám to teda pro dnešek koučíme, děkujeme za skvělnutí a zase někdy u další mapy. Ahoj. Čus. Jo, ale jenom počkej ještě, jak je točíš ještě? No. No, jak se ti ta mapa líbila ještě, ale jako nakonec? 9 z 1. Na ní, že byla krátká, co? No. Běž ty hluboko. Tak jo, a zase někdy, ahoj. Čus. Teď už definitivně.